Ještě když vyhrám teďka, tak už tu další se na tom můžeme vysrat. Když vyhrám ještě jednu, tak jdem na postup. Jestli vyhrám tuhle, tak tam tu druhou pušujem jenom, nic víc. Jo, jo. Sand River, Sand River. Pánové? Ne, dáme nějakou dobrou. Sand River, musíme, Sand River, musíme. Hej, poslouchej, fajn. Já jsem v tabulka. Oni nemůžou vidět tvůj tank, to se pak odkryvá všechno najednou, co dotáš. Hej, u nás, k nám se někdo napojil, nějaký Asab Bejchs. Jo, Redíka to kiklo. To bylo. Ale rychle. Orum, a máme tady nějaký... Hozeš changing, continue, jo? Já jsem dal continue. To akorát se nejseš tady furt, takže... Já jsem tam? Do toho Asab Bejše. A tiknu toho Asab Bejše. Na to kouká stejně jak ty. Takže mám si vybrat tank, jo? Teďka bych si vzal, já bych si teďka vzal IS-3, můžu? Já si ji taky vezmu. Jako, když... Tak Slavo, ber ISM-ko a já si vezmu IS-3, jo, pánové? Já berám IS-3. Do prděle, já si na ně musím dát ty vlek movementy. Tak co si mám vzít teda, zas toho Defendera, jo? No bo já si vezmu ISM-ko, no. Já mám IS-ko. Hej, on ten Asab Bejchs. Můžu teda brát tank? Můžu dát k nám tank? K nám se napojilo milion lidí. Hele, mám si vzít Pershinga. Už je pryč. Počkej, já ne, já si stejka chtěl pryjo. Můme. Vole, držbu. Já jsem profesionální. Jistu, dvakrát jsem vám pomohl vyhrát mojí sasranou taktikou, hochu. Víš, jaký jsem dobrý? Víš, jaký jsem dobrý taktikář? Sasoko, to je moje první... Ne, to je dobrá, ale musíte mě poslouchat. Mám si říct ten Pershing, to má? Ne, já bych si za to té 21 žil se. Dobře, dím oni. Protože s tím Pershingem nebo zase tak neporazíš to VKáčko, pokud tam bude. Což mi jako, já si myslím, že bude zase to VKáčko. A jste jdou? Ano. Máme, já myslím, že jo. Doufám. Ale já nevím, kam mám jet na týdnu mapě. Jako, takže... Já vám to řeknu. 7-8. Mm-hmm. Hečka, vybušný. Zapalné, no, prostě vybušné. Víš? Hečka, jsou ty třetí. Jsou takový oranžový. Ne, heat nebo, vole, prostě s hečkem. Heat. Jsou ty úplně vpravo. Jak máš... High explosive, no, to je prostě zkrátka high explosive, takže no. No, jak máš v equipment, tak tam máš 3 munice a ta třetí jsou ty he. Už to jede. Hele, takže mají Sentinela, FV, no tady ty Angličani jsou na to úplně dělaní. Ty vole. Ty vole, Artino. Nemají GV Panther, Tak to jsme v píči, hoši. Ta Artina nám chybí, na tady té mapě je Artina dobrá, jako. Bráníme. Jo, to je tvoje práce. Hej, takže kam mám jet? Patras. Takže s kým pojedu já? Rydník jede na A0. Takže, co mám já? Slavo, my jedeme zase. Slavo, tentokrát pojedeme na sem. No. A za náma je Rydník a ten bude stát tady. No, Defender.
December, December, to... Ty když na to Ačko, ale je tam nějaký skok, který ti bude vidět jenom šiška. To je je trojka. A Dredge Nout bude asi tady v té rokyně, ať tam nikdo nevidí. Jo, tak tam je. Já jdu sem pro zámku, takže, tak, takže počkej, mě... počkej, ukáž mi, kde měl ten Dredge Nout, já tam půjdu z něho. Do té rokyně. Do rokyně, jo, tak zde dolů, jo? Do té bažiny, tam někde domů. Vždy, jo. Ale hlavně nechoďte semka, jo, hlavně tam ne. Dobře. Tam je to mrtvej spot, pánové. A vejbat se, vejbat se. Když hrajete 15, to můžu spodlej. Vejbat se, kvůle. Bacha, vole, bacha. Daj, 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 vole. Mě nevěděl, ale... Tak je, jak se nevěděl, ale co? Jenom se hejbat. Tak to je nahovno pátka tady. Pak, pak, pak. To si bude asi jenom ty sráči, to sám nevěděl. Takže věděl, že jsme vyhráli dva zápasy. Tak já nevím, protože jsme vyhráli dva zápasy. Štěpána. Má to to nevím, no, ale jako... Tak to nevím, na jedničku. No, tak jako, ale jo, ale s Artkem už tady prostě kropit všichni. Víš co, ne? Ta to žijce. Nebo na taky nabíjí, na to. Ale já bych měl dávat, ty máme na jedničku tebe. Ale když je zápas, vole, ty tam všichni chtěnou. Ty to není, ale nebudí tebe ten, ale... No, no tak radši nic, tak radši nic neříkejte, nebo se dostanou. Jo, jo, všichni vyměme se, že? Vyměme se, že jo, tak na internety a vyměme se, že jo. Tak se dovolím, ne? Já si vyměme radši na mobilu. Jo, projít to tak, kámo, vždycky si takhle vyknu. Vždycky po meči si to takhle zapnu, jo? No, pohoda. Ale moc jsem tam nechci jezdit, hele, ale už vím, že všichni pojedla se budou stanu. Všichni pojedou na druhou stranu, kámo. Když jak lidi kuse připadám, že bys jel popouřit naši druhou stranu. Čo, on je hovno, on jde pro mě, vole. A pro mě zrodí jako něco. A, hovno, oni jsou tam, oni už jedou. Pojď, a Radka vytřeba, protože máš čas to takhle tady. Vždycky jde. Jo, už jsem spotnutý, jo. A jo, hajzdu. Ten, to je začít to brand na věž, kámo, to něče nasrát. A je máš to, pojďte. Kámo, hej, tak ty seš vocas. Dobrý den. Našli vás. Tebe u nás jsou tady tři. Nepřátelé jsou v naší základně. Ty krávo. Slavo, obracej to, obracej to, Slavo. -450. Slavo, jeď, potáčej to, Slavo, to, já to mi to. Zkusím tady dojet. Slavo, dělej. Musíme. Prostě to mám, prostě to mám, prostě to mám, prostě to mám, počkat, to tak. Musíme jít na tu základu, jeď. Prostě jim dej, tím tam najet, a kdybych měl zemřít, prostě tam jeď. Dobře, prostě, dobře. No, redí, a druhá, je? Poškodit. Kurva. Dobrý. Dělej, dělej, to přijete do někoho, přijete. Rychle. Dělej ti. Do prdě. Já za mnou, co jste dělá? Hej, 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 Artyu? To je škoda. Jo, někdo jo, někdo jo, někdo to vemte tu Artsku. To je fakt jakože... Jo, ber, ber. A někdo si musí vzít čestku.